Charitativní bazárek ve Velešíně zaznamenal letos rekord v počtu věcí, které se sešly k prodeji. V zasedací místnosti Velešínského kulturního domu téměř nebylo k hnutí. Vstup lemovali plyšáci a knížky, stoly byly vrchovatě obložené oblečením, hračkami, sportovními i domácími potřebami. Živému prodeji ještě vždycky předchází aukce na internetu. Facebooková aukce vynesla 28 tisíc plus minus nějaká koruna a aktuálně to vypadá, že bychom se snad k té hranici 50 tisíců mohli dostat, takže děkujeme všem nakupujícím, ať už na bazárku nebo na aukci. A komu letos peníze prospějí? Letos poputují 17-letýmu Danielovi a on trpí dětskou mozkovou obrnou, protože se narodil v raném stádiu těhotenství a poputuje na motorický vozík a nebo na doplatek zase rehabilitačních lázní. Na bazárku se nakupovalo 16. listopadu celou sobotu až do poslední chvíle. Přišla jsem určitě podpořit tenhle bazárek, aby to bylo na dobrou věc, je to pro dobrou věc, no a taky něco vybrat pro svoje budoucí miminko. Něco jsem si taky na Facebooku vysoutěžila, nebo vy to, no a teď něco ještě nakoupím. A hlavně, aby jsem podpořila tuhle věc. No a jste tady místní z Velešína? Ano, jsem místní. Chodíváte pravidelně? Předtím jsem nechodila, protože tohle je moje první miminko, takže teď začnu vlastně chodit pravidelně. Kolik jste utratila na tom internetu, kolik jste přispěla, jestli to není tajemství? No, tam to moc nebylo, tam byly jenom chrastítka za 50 korun, tak tady se budu snažit víc utratit. Zorganizovat bazárek není nic jednoduchého, vyžaduje to čas, trpělivost a rozsáhlé skladovací prostory a hlavně chuť a pomoc ostatních spoluorganizátorů i rodiny. Já jsem úplně zapomněla poděkovat svý mamce Věře Fajtový, která mi letos každý rok pomáhá mnohem víc a s prací bych to tak těžko zvládala, takže díky tomu to je a díky tomu to určitě bude i příští rok. Příští rok se uskuteční charitativní akce už po 7. Hned po skončení prodeje se konal v sále kina program pro děti. Překvapením pro všechny byli papoušci a opičky. Já jsem papoušek taky, protože to je moje přezdívka a od mládí mi říkají papoušek, protože je chovám celou dobu. Ve Velešíně se představili opeřenci ze všech 4 světa dílů. Oni mají chytrost až 5letých dětí, dožívají se třeba až stovky. No a reagují na různý pokyny třeba. Hele, tak on tě tady někdo natáčí, televize, tak ukážeš se, předveď se honem, předveď se tak, předveď svoje křidílka. No a tohle to je kluk. To je různý druh, protože vidíte, jak mají různé barvy. A tohle ara zelenokřídlí, je to holčička a tohle je kluk, který má teprve rok. Já jsem ho koupil proto, aby ona nebyla sama, protože papouškové, když se nudějí, tak se dokážou oškubat, že dopadnou třeba jako kuře ze supermarketu. Jo? Modří papoušci jsou ještě o něco slavnější než jejich červení kolegové a hrají dokonce i v reklamách nebo filmech. To jsou typický takový ary, který vidíte vždycky v televizi, jak ho má pirát na ramenu, na nějaký lodi. Jsou to ary ararouny. Tyhle mají teprve 4 roky, takže jsou tak akorát v pubertě. Je to taky holka kluk, tady ta blíž k nám je holka, ta se jmenuje Angela a tamhle to je rokýnek. A když je beru do přírody, tak ona je taková líná, že moc nelítá, tam mi pořád sedí na ramenu. No a ten kluk kolem nás lítá, kolikrát se ztratí, že je úplně malý bod na obloze. Z toho mám veliký strach, aby ho nenapadl třeba nějaký predátor nebo i kočka. No ale ona jenom zařve a on jako správný manžel okamžitě přiletí a pak se teprve pohádají. Řád papoušků nabízí nepřeberné množství barev, velikostí a tvarů těchto krásných ptáků. Dětem učaroval i papoušek senegalský. Takhle dělá kotrmelce, vždycky udělá 3, 1, 2, no pojď zaber, honem. Jedeme ještě ten třetí, takhle děláme kivadlo. Tak děláme svíčku, jestli to bude vidět. Na šikovné papoušky i opičky tady budou děti ještě dlouho vzpomínat.